Vítejte u mého druhého vlogu z Let's Dance 2024 a tentokrát se jdeme podívat do Incheby, kde jsme letos ještě nebyli, protože nás čeká tlačová konferencia. Je to tak? Skoro. Jak se to říká? Tlačová konferencia. Čauky. Můžeš mi říct, jak se ti líbí vizuál pro Let's Dance 2024? Sorry. Tento. Kráčo to vidím. Ty jsi to ještě neviděl? Ne. Ty jsi král tanečného parketu. My jsme schovaní. Moji milí diváci na YouTube, tohle je Viktor Vince, náš moderátor Let's Dance 2022, 23 a 24. Rád tě vidím zase, čau. Čau. Ahoj. Čau YouTube. Já bych si chtěl zeptat soukromou otázku, kdy poletíme tím letadlem? No keď bude dobré počasie a keď nebude fúkať vietor taký, že sa dokrcáme, ešte len zlietneme. Tak jo, tak slíbil nám to na video. Tak jdem. Vítam vás, poďte ďalej. 1, 2, 3, 4, jednotka, stále. Tu sa pripravujeme, točíme gulami, leštíme. Tu sa pripravujeme, rozprávame, kecáme, smejeme. V momente, keď nás zavolajú naše meno, tak zídeme tuto po schodíkoch. Do jednotky, raz, dva, tri, a ideme tancovať. Eliška Lenčešová, je to partnerka už po třetíkrát Let's Dance, stejně jako já. Měla si Atilku Vega, měla Borise Valabíka a tentokrát má Jakub Jablonský. Jakub Jablonský, herec z Dunaje, populární herec tady na Slovensku, a Eliška je taky zároveň reportérkou tady Let's Dance. Ukaž nám ještě, kdy dostáváme hodnocení, kdy vlastně přiběhneme a dostaneme hodnocení. Na hodnocení přiběhneme takto prídeme a tu stojíme a robíme, že tak to robíme, aby si nám poslali hlasy a čakáme. Tady ty kamery nás snímají vlastně, že jo? A tady na té Takhle nás snímají. Ukaž nám ještě, kde tady je televize. Jak tady vidíme taky hlasy. Tady vidíme hlasy. A ty stojí taký ujo a robí takto, že pozerajte sa na televizi a potom urobí, že nepozerajte sa na televizi. A my už se přesuneme směrem na vlasy. Nevím, co mi s tím udělají. To je tamhle dole. Tak pojďte, kameramanko, slečno. Udělej mi aj vousy. Johnny, ahoj, vítám tě. Čau. Vítám tě. Tohle je pan Tribula. Čau tě. 27 let na Markíze, redaktor, moderátor a teďka latinskoamerický tanečník. Parodia. Nevyzerá to. Tak já jdu. Čau. Čauky. Vždycky čau. Čau. Už jsem za stůl. Ale fakt? A rok se to? Doufám, že máte hodně latí. No inak, mysleli sme na teba. Ja si objednala tak 6 na teba iba. To je mi jasný, že jste na mě mysleli. Ale já bych to normálně takhle dál, a mám to zapříkal. Hotovo. To je Zohan. Aj tak sa vždycky Paní jde učí? Podle mě to má. Vlasy hotový. Je to lepší jak předtím? Make-up. Ano? Zdravím vás. Pěkné. Já to mám taky vyhoděný nahoru. Taky. Robko to má dole. Robko to má dole, jo? Vyhoněné. Robko to má dolů, jo, pořád? Nie, že máte to hore vyhoněné. Ale ja som bol Vždycky jsem si přál, že se budu ve stáži malovat. Až budu dospělý. 14:00, 14:15. Jsme v šatně, jdeme se převlíkat do kostýmu. Dívej se, jak se ta Eliška natáčí. Aha, no to treba, to už zrkadlo. Eliško. Máme tady všechny partnerky, ale stále tu není moje partnerka taneční. Jasné. No. Eliško, co to máš? Když chceš všechno vidět. Tak, čo mám robiť? Musím to už len ukázať. Jsem ready. Tak co, líbí se vám můj outfit? Je to není vůbec špatný. Trošku jsem se bál toho, že vlastně mám ryšavou hlavičku zrzavou, takže budu mít to boro takový škaredý, ale je to OK. Přijmeš moji růži.
Juli, vídám tě. Jak se ti líbí tvůj outfit na tlačovou konferenci? Jsem nadšená, je to moje oblíbená barva. Kluci, vy jdete v tomto? Čo? I takto. Zráček voda. Teď vám ukážeme, jak vypadají taneční James Bond ala Čaba Adam. Teší ma. Jaroslav Iring. Harry. Dneska vlastně je to takový naslušno. Nás ladili. Ano. Natália Glosíková. Pěkné. Přijmeš moji růži. Pěkné. Keby červená, možno. Dneska je to takové napěkno. V podstatě za chviličku jdeme nahoru, kde máme tiskovou konferenci a budou se nás ptát na zapeklité otázky. Ale my stále nevíme jednu jedinou věc. Kde je Týna? Jdeme ji najít, protože už jsem potkal úplně všechny, ale mohli jste vidět, že zatím jsme Týnu nepotkali. Tak Týno! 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 My si ještě musíme dát svačinku, že? Jo, jsme hladné. Ale no tak. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Fakt, děkuji. Vy taky. Jste byl u kadeřníka? No, takhle nás tady pánové hlídají, aby nás někdo neukradl. Takže děkujeme. Tady venku na parkovišti stojí takový zajímavý auto, takový bobr. Představ nám ho. Viděli jste to od BMW iX. Vypadá to jak bobr, je to zajímavý, je to pěkný. Jo, tak tady na Les Dance občas někteří přijdou velmi zajímavýma, drahýma, pěknýma autama. Takže my se můžeme kochat, zatímco čekáme na jídlo. A kde je? Takhle to vypadá úplně na horním balkóně a výhled je takovýhle. Tamhle stojí hlavní šéf kamery. Tamhle sedí porota. Zajímavostí je, že tady vlastně do sálu vyjde 400 lidí. Což je málo, když tady chce se narvat celé Slovensko. A ještě pár Čechů. Je tady, konečně jsem svoji partnerku našel. A přímo na čas. Vždy vieš, kde som. Baby. Ale prichádza pritom za nimi aj Týna s Milanou Šíl. Že by sme mohli urobiť ten väčší tlak. Urobím všetko preto, aby sme urobili pekný. Já bych dodal, že nejsem určitě zárukou toho, že to dopadne člověk nedělá, že se to dvakrát podařilo, to bylo souhra spoustu věcí, ale jestli se to letos podaří, budeme rádi, ale musíme se hodně snažit, musíme trénovat. Zpátky za kamerou jsme dělali 1000 rozhovorů, toto je pěkné. Udělali jsme fakt tak 12-13 rozhovorů, furt to stejné, to tak někdy je, ale vlastně tady se nacházíme v takovém prostředí, kde po Let's Dance vždycky v neděli, když to skončí, tak tady jdeme a děláme ty rozhovory. Tady se ti lidé i fotí a je tady takový koberec slávy. Taková klasická neděle, trošku kardio, trošku takový tancováníčko. Většinou v neděli tancuju tak v 5 ráno někde, než v 10 ráno na parketě. A Týnka vypadá, že je v klidu. No, potrebujem transfúziu krvi. Je v pohodě. To jenom dělá, abyste si mysleli, že to jako je těžký, ale doopravdy úplná lambádička. Týna a Milan Šíl. 3, 4, 5, 6, stop. Možno, že by sa mi páčilo, Maty, keby som sa predral z kuscem. Všechny tance, které nás čekají večer,
protože už o nějaké 19. hodině musíme být všechno ready a ve 20:30 začínáme v televizi na Markíze, kde se předvede všech 11 tanečních párů. A my vlastně dneska zkoušíme kamerovou zkoušku, kde si zkouší kameramani, jak to nasnímat. Pak máme generální zkoušku, i s kostýmama, i obecně s moderátorama, s porotou, různé reakce se musí naskoušet. A světla se taky musí, hudba se musí zkoušet, tanečníci, co jsou v company a už v 19 musí být všechno připravený a čeká se na novináře, tlačovky, tlačíme pořádně do tisku, rozhovory a čekáme na 20:30, kdy už to musí být všechno ready. A teď si projdeme zákulisí, jak to tady vypadá. Začneme tady rovnou za pánama kameramanama. Tak pojďme. Kluci, my se tady za vámi podíváme s kamerou. Kdo tu špizuje? Vilda? Ahoj. Počkej, co musíš to... Natáčíš? Čau. Takže kluci, tady vítáme, tady to vypadá, tady jsme vlastně, vy vlastně kluci snímáte nevíš co? Vy snímáte po roce. Všechno, my všechno. Všechno a ze strany se na vás díváte jakoby na diváky, že? Ano, ale porotu my máme. A kolik máte kamer tady? 4? 4 kamery, takže kluci, nic jim neunikne, pořád natáčejí. Tak. Čaute kluci, jo? Tak pojďme dál. Tady vlastně projdeme rovnou ven, sem opět do sám, jo? Ani nevíte, co se za váma skrývá. Za váma může probíhat neuvěřitelná práce, produkce a vy to ani nevíte, jo? Pojďme dál. Nacházíme se v Green Roomu, kde v podstatě vždycky přiběhneme z parketu a máme tady rozhovor s Lucí, s moderátorkou a také hodnocení. A dozvíme se, kolik kdo má bodů. Třeba Jakoubek ze Stříbra, ten určitě bude mít vela bodů. Tak pojďme dál. Začínou krásné výzdoby, disco koule. Ty vlastně to neurvu. No. Náhodné kolem jdoucí. Můžeš natáčet, jak se objímáme s lidma, další člověk, obětí, víš? Mě není vidno v té tmě, víš. Další člověk, obětí, tady dokonce i líbání, no, na kameru. No, tak teď mě Lavry zabije. Tady vzadu v podstatě chystáme všechny věci, tady mám vlastně celá produkce, mají tady věci na to, aby věděli, kdy kdo jde. Tady se můžeme podívat, Týna a Vilém Šír. Týna a Vilém Šír jdou jako druzí. Čau, ahoj, jako. Tohle je nejstarší tanečník, který kdy vedle Dance byl. Z tanečníků. No v podstate áno, tak ale vieš, že máme nejstarší tanečníci, teda... To je pravda, ale na 60 vypadá dobře, že? Díky, a to mám 70, hej, takže pohoda. Ne, má 42, je to Robo Pavlík, velmi šikovný klučina, ale je pravdou, že i on už párkrát v Let's Dance byl a je to nejstarší. A já jsem tady s chvilku nejmladší. Tady se rozsvítí všechny světla, teďka to možná není vidět, ale tady večer vám ukážu, jak to svítí. Jak to svítí vlastně, tady děláme ty fotky na ty vizuály pak těch tanečních oděvů. A my se teďka ukážeme, jak to svítí. Jdem se chystat. Tak pojďme. Ale pojď za Markou, ahoj. Můžu do tebou? Jdu tady. Ano. Natáčíme videoblog, takže... Ano. Samozřejmě vždycky je to půvabné, třeba Janko už je půvabný teď. Janínko se těší na večer. Těší se? Tak ty jsi můj mentor, tak jasně, že se těším. Že jo? Johnny je připraven. Teďka se jdem obléct a pak uděláme vlásky. Týden. No, musím zjistit, jakou má košilku. Teďka jsme ve fázi, kdy čekáme na košilku, až se udělá, protože se potřebuje trochu zužit. A já se potřebuji na vlasy a pak se vlastně všichni fotíme tam u toho plátna, kde jsme stáli. Takže teďka jsme ve fázi chystání a máme hodinu do přenosu. Je to dobrý, ne? No máš to výborný. Jsem u tebe už nazí. Kolik lidí česala, když byli u toho nazí? Ty si takto
takto to chceš zalakovať, hej? No, tak nějak. Já mám rád takový výčet, takový freestyle bez vlasů. Tak to máš freestyle. Freestylíček, jo? Jsme nachystaní a teďka nás už čeká vyběhnout sem do sálu, kde už čeká 400 lidí, aby viděli náš první tanec v Let's Dance 2024. Už jsme všichni nachystaní, měli jsme vlasy, make-up, máme oblečení na opening a za chvilku se převlečeme, protože jdeme jako druzí na naše vystoupení do takového stříbrného. My jsme ready. Ano, jsme. Týnka je zvyklá, že prostě na svých koncertech má 10 000 a tak dále. Tady jenom 400 lidí, takže si myslím, že jí to jako v podstatě nevím, jestli se vůbec pro ty lidi jako rozehře. Bude to dobrý. Jsem zpátky. Keď sme mali prvý tréning, on bol naozaj na mňa veľmi dobrý, trpezlivý, láskavý, príjemný. Ja som v hlave mala, že Pane Bože, buď môj tatko. OK. Myslím, že ste mali Týna ako tanečný parket. Parket? Týna je proste hviezda ze vším všude. Mám to štěstí, že jsem měl skvělou první partnerku Zuzku, skvělou druhou partnerku Janku a mám sakra skvělou, úžasnou partnerku Oči. Teďka naběhli všichni na sál, máme po konci prvního dílu a myslím, že to bylo super. Já jsem si to moc užil, Týnka zvládla všechno a sledujte náš YouTube a ještě si tady užijte atmosféru po Let's Dance, protože to stojí za to. Jdem spát. Tak jo, no, byl to pěkný den a zítra ve 12 hodin opět na trénink. Jsem rád, že to sledujete, protože aktuálně mám za sebou nějakých 30 dní Let's Dance, tak ještě 60.